máš? Malý moment. Začínáme. Počkej. Prosím mě, podrž mi dole. Hej, počkej. Zweimal, dreimal, 8mal, 9mal, podívej, takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Co děláš? Žádný bordel. Počkej, já jdu jenom pro tu. Takhle. Ale nekopu tak potom. Hej! Chytíš mě z kůlku? Hej, doma tu vysílačku. Ne, mír, nepovídám. Kdo si konec, já pohodě v pohodě.